právě přichází jedinečný, dojemný a nezapomenutelný speciál Loučení s 9A. Vstávají Kuba a Vlastimil. Pánové, takže tohle je Borek, čau Borku. Ahoj, je mi 59 let, jmenuji se Borek a konečně jsem... Byl to Matyáš Bureš, narozen 30. května 2009. Jiřino, jaká byla nejčastější odpověď žáků při hodinách matematiky? Já nevím. Ano, to je též správná odpověď. A v 9. třídě se Giovannimu povedly zničit 2 dveře. Jedny vyskl na chodbě a druhý probouchl na záchod. ale to není pravda. Ještě Měli připravené vystoupení na motivy 80. let. Tento nápad jsme ale rychle zavrhli. Jim to vlastně nikdo neřekl. Nakonec jsme si pro vás připravili pohádku o princezně. Myslíš, že vyhraje koule u kolen? Viděla, bylo to rychlý, nudný a nedalo se na to koukat. Pane bože, ty jsi pesimista. Ach jo, tady je zase nepořádek. Bečka, Bašťa, bébečka, brečí, břicho bolí, března... Tak já jsem říkal, že počítám rychle, ne správně. Jako Batman, jsem Batman a necháte zůstat, můžete se políbit. Ty krávo. A také chci důsledně rozloučit s touto kapitolou našich životů. Tak poprosím první otázku. Budete správná, získáváte bod. Děkujeme, že jste při nás stáli a děkujeme i vám divákům, že jste tady dnes s námi. Nashledanou a díky za všechno.